Přeju všem dobré odpoledne, všem účastníkům infosemináře. Nejprve bych chtěl poděkovat paní Hurské za pozvání k prezentaci našeho projektu tady v tomto semináři. Název našeho projektu tady anglicky vidíme na slajdu, česky by se to dalo přeložit jako budování kapacit v podpoře výuky matematiky a statistiky v Norsku a v České republice. A od paní Hurské jsem dostal na začátku několik otázek, na základě kterých bych chtěl teda vybudovat tady to povídání. Tak co se týká motivace, proč jsme si vybrali zrovna norské fondy a proč jsme se rozhodli takto ten projekt podat, tak k tomu je potřeba se vrátit trochu zpátky do historie, kde vlastně jsme měli před několika lety v tom předchozím programu jsme měli dobrou zkušenost s norskými fondy, kde za naše konzorcium jsme měli celkem 4 projekty. A v tom současném jsme už také měli zkušenost s EHP fondy, měli jsme projekt v bilaterálním fondu. Takže jsme se rozhodli, že by to bylo ty EHP fondy, že by byly vhodné pro pokračování stávající a navázání nové spolupráce v oblasti výuky matematiky. V tom jsme vlastně pracovali i v těch předchozích projektech. Jak už bylo řečeno, tak naše konzorcium se skládalo z 5 institucí, kde vlastně koordinátorem bylo VUT, naše Vysoké učení technické v Brně, a měli jsme 2 partnery z České republiky, konkrétně Masarykovu univerzitu a Univerzitu Tomáše Bati, a potom 2 univerzity z Norska, našeho dlouholetého partnera University of Agder a nového partnera The Arctic University of Norway. My jsme zkoušeli ten projekt podat vlastně už v roce 2020 a tam jsme tehdy měli 2 nováčky, 2 nové partnery, se kterými jsme zatím předtím nespolupracovali, ale ten projekt nevyšel, takže potom jsme měli úspěch o rok později v tomto složení, kde vlastně už jsme měli jenom jednoho nováčka, a to bylo The Arctic University of Norway, a se všemi ostatními jsme už spolupracovali dříve. Co se týká spolupráce v tomto konzorciu, tak je potřeba říct, že ta spolupráce probíhala opravdu velice dobře a že partneři reagovali dostatečně pružně, což za to jsme byli velice vděční. A co se týká našeho projektu, tak ten projekt jsme měli jsme projekt institucionální spolupráce v délce 2 let. A od srpna 2021 teď do července letošního roku. A tématem projektu bylo, česky by to bylo asi podpora výuky matematiky a statistiky. O co se tam jedná? Jedná se o službu, která je nad rámec standardní výuky, standardních aktivit, kde studenti mají možnost konzultace s takzvaným tutorem, což může být zaměstnanec univerzity, ale také to může být student. Pardon. V rámci toho projektu naším cílem bylo rozvíjet dále spolupráci v této oblasti v rámci našeho konzorcia, kde teda nás bylo celkem 5, takže naším cílem bylo sdílet zkušenosti a vyvíjet nějaké další potřebné vzdělávací materiály, které do té doby nebyly. Tím se dostáváme k výstupům projektu. Bylo jich více, ale ty nejdůležitější jsou shrnuté tady. Jedním z nich je příručka dobré praxe, která se týká celkově managementu, řízení těch support center, těch center podpory. A dále je to sbírka zase příkladů, jak se dají využít tréninkové materiály pro ty tutory, jak je vlastně školit. A další, co tam původně nebylo, ale ještě jsme tam přidali, tak je, jak využívat efektivně výukové nebo studijní materiály pro studenty, kteří si tam chodí pro tu podporu. Tyto materiály by měly být dostupné od října na stránce projektu. Pardon. To znamená, po odevzdání závěrečné zprávy by měly být dostupné. Co se týká přínosu projektu, to byla jedna z otázek, kterou jsem dostal, jaké jsou přínosy projektu. Tak pro mě
Jednoznačně nejdůležitější a nejvýznamnější byla prostě zkušenost spolupráce s lidmi, kteří jsou na stejné vlně, kteří zajímá to stejné téma, kteří se do toho ponoří, kteří v tom pracují, přichází s novými myšlenkami. Další přínos pro mě osobně bylo zlepšení schopností koordinátora, protože a přece jenom řídit konzorcium, kde už je 5 univerzit, tak je to víc, než co jsme měli třeba do té doby projekty, které byly bilaterální, tak to je něco jiného. A dál, co, s čím jsem byl taky velice spokojený a co považuji za přínos, bylo, že se nám podařilo postupně vylepšit organizování peer learning aktivit v našem projektu. Ze stavu, kdy jsme chystali tu akci ve dvou a zodpovědnost za program a všechno bylo vlastně na jednom člověku, tak jsme pokročili až po přípravu jakoby v týmu 5 lidí několik měsíců předem a s tím, že jsme si dopředu jasně rozdělili úkoly a zodpovědnosti. Takže to byl taky jeden z velkých přínosů. A jeden z těch méně viditelných bylo i to, že nám to dalo, nebo mě osobně konkrétně to dalo příležitost přemýšlet o tom, co můžeme vylepšit pro naše studenty v průběhu jejich studia a konkrétně co se týká matematiky a matematických předmětů. A tím vlastně se dostáváme k tomu, čím ten projekt může být přínosný pro studenty. Ty výstupy toho projektu, to znamená ta příručka a sbírka těch příkladů, dobré praxe a využití a tak dál, mohou mít v budoucnu dopad na jejich zkušenost s tou naší službou podpory, výuky matematiky nebo statistiky a tím v důsledku i se studiem celkově. A to také může být přínosem pro fakultu, kde vlastně tu službu poskytujeme, nebo kde ten projekt probíhal, protože lepší zkušenost studentů často jde ruku v ruce také se zvýšením reputace té fakulty nebo univerzity celkově. No a nakonec tu máme i možný přínos pro vzdělávání celkově, protože v rámci projektu jsme diskutovali také možnost vytvoření zájmové organizace nebo později třeba i profesní, která by dále rozvíjela aktivity na toto téma podpory výuky matematiky a statistiky, kterou pracovně zatím nazýváme neformálně P-Network. Jedna z otázek se týkala také přínosu mezinárodní spolupráce. Já bych napřed to vzal tak, že jsme se podívali na to, jaké elementy to vneslo, ta mezinárodní spolupráce do toho našeho konzorcia a potom, co z toho vyplývá. Takže je jasné, že když jsme tam měli dvě země, tak určitě existují nějaké kulturní odlišnosti mezi těmi zeměmi. Dál v našem konzorciu jsme měli i rozmanitost v tom smyslu, že jsme tam měli jak univerzity, které už měly zkušenost s poskytováním té podpory před zahájením projektu, tak jsme tam měli i začátečníky v uvozovkách, kteří vlastně s tím vlastní zkušenost ještě neměli. A potom také jsme měli namíchané to partnerství tak, že v něm každá ta instituce nebo některé instituce měly rozdílné potřeby. Různé instituce měly rozdílné potřeby. Někdo potřeboval poskytovat podporu jakoby v kampusu a někdo zase třeba na dálku online. Z toho vyplývá, že vlastně se nám všem dostalo rozšíření perspektivy pohledu na to téma, kterým jsme se zabývali. A to mělo dopady vlastně i na přínosy v rámci té mezinárodní spolupráce. Tak jedním z nich bylo obohacení již zavedené praxe. Jo? Ti, co měli větší zkušenost nebo už nějakou zkušenost, tak se mohli vyměnit zkušenosti s jinými, kteří také už měli zkušenost a to jim mohlo obohatit zavedenou praxi. Dál tím vznikl prostor pro nové nápady a přístupy k tomu tématu, takže to bylo nejenom zase pro ty nováčky, ale i pro ty zkušené.
A dál to přineslo i možnost vyvíjet aktivity nebo třeba studijní výukové materiály, které jsou využitelné v různých podmínkách a prostředích. Takže toto bych viděl já jako přínosy mezinárodní spolupráce. No a potom jedna z těch zajímavějších otázek byla vyzdvihnout nějaké nejlepší okamžiky v rámci toho projektu, z průběhu toho řešení projektu. Tak jedním z nich, za který jsem byl opravdu vděčný a co mě nadchlo, byla ta společná práce. Kdy na těch peer learning aktivitách jsme prostě dospěli k tomu, že jsme si vytvořili sdílené dokumenty a mohli jsme na nich pracovat online přímo v průběhu toho workshopu. Takže třeba zatímco probíhala diskuze v místnosti, tak někteří jiní, kteří se nemohli v tu chvíli zapojit, tak mohli ale psát své nápady a myšlenky už do těch sdílených dokumentů, takže to tam pak bylo zaznamenáno a mohli jsme s tím pracovat dál. Tak to byla jedna z věcí, která mě nadchla. Druhá věc, která mě velice potěšila, byly multiplier eventy, kde bylo vidět, že zájem o to téma podpory vlastně výuky matematiky a statistiky touto formou je i mimo naše konzorcium. Takže jsem tady vložil jenom pár snímků, jak to třeba vypadalo, když jsme měli setkání přímo fyzické multiplier event, nebo potom z jednoho workshopu jsme udělali i hybridní session, kde vlastně se mohli připojit účastníci i online. A s tím máme dobré zkušenosti vlastně s těmi hybridními akcemi, to byl taky dobrý zážitek. No a potom, kdybych ale řekl, že to byl úplně nejvíc překvapivý zážitek pro mě po třeba účasti v jiných projektech, tak bylo to, že se nám opravdu podařilo sestavit nebo vytvořit ten kolektiv tak, že ti lidi chtěli být spolu i mimo pracovní aktivitu i v době volna, třeba večer, sdílet nějakou zábavu nebo se třeba aspoň sejít a popovídat. Taky se nám podařilo navštívit i nějaká zajímavá místa, ale největší radost jsem měl opravdu z toho, že jako lidem, přestože jsme kolegové v rámci práce, takže nám bylo prostě spolu dobře.